Takže dobrý den. Dobrý den. Dneska to není cesta na kafe, ale je to dneska po hranicích okresu. Ano, a my jsme jedeme sice do kavárny, kterou ale neznáme, takže jsme si dali kafe už doma, takže je to cesta z kafe. No. A já začnu, Martino, protože jsem si to nechal jako překvapení. Jestli pak víš, jaký je dneska výročí? Dneska je 15. března. Dneska je 13. března. No, tak dneska máme rok, co jsme založili náš kanál Videovýuka. Jo, dneska 13. jo, a to byl pátek, ne, minulý rok? Já už si to nepamatuju, ale vyskočilo to na mě dneska jako upozornění na počítači, takže... To už je rok. Takže už je to rok. Takže dneska to udělám trochu jinak. Děkuju všem, kteří se od začátku připojili k tomu kanálu, který nám posíláte různé připomínky, který odebíráte náš kanál a jestli ještě komentujete naše videa. Tak. A zkrátka mám z toho velikou radost, protože když se jako ohlídnu, tak upřímně to nějak nepočítám, ale je to nějak rozhodně okolo 120 videí tam už teďka je, nebo tak nějak, no. Takže 13. března výročí. Ano. Rok. Moje manželka vymyslela název toho videokanálu, vymyslela i to, že bychom ten... To je Martina teda. Teď jsem to vlastně. Tak Martina vymyslela, že... To je vidět, jak jsi... Já jsem zvyklý, jak mě všude zvol. Jo, tak právě, no, to všude, je takový... Všude mě zvol. No. Ne, vážně, bez legrace. Martina to vymyslela. Doprava. Jo. A tady vidíte jasně, že kdo byla ta chybná síla. Tak, jedu dobře? Jedeš dobře, ano, výborně, prosím. A máš asi pravdu, tehdy to byl pátek a v pondělí mě volali z NPI, že chtějí taky něco podobného založit. Tak jsem si na to vzpomněl. Dobře, tak ještě k dnešnímu tématu. Ty jsi něco říkal, že chceš reagovat asi na připomínky nebo na komentáře. Ano, nejdřív bych možná se vrátil trošičku k tomu minulému dílu a budu trošičku jako edukativní. To seš pořád. No. Doma. A pak mám teda téma, který mě nadzvedává ze židle. No, tak už... jestli jako myslíš, že pak máš téma, který začal pan Hodál svým článkem. No, pan Hodál ho dokončil. Dokončil, dobře. Ale dorazil. Jako, ten už mě dorazil. Ale říká, že klepnul. Ano, ten to trefil hřebíček na hlavičku. A to je přesně o tom, že vidíš, že ty lidi napříč republikou řeší stejné věci. Stejný ale problémy, já se k tomu teda dostanu. Dobře, takže nejdřív to... Z minula ještě, jak jsme se bavili o těch heslech. Tak přišlo několik, bych řekl, moc pěkných reakcí a moc vám za to děkuju. A jedna otázka pořád opakovala, jak to teda udělat, když máte nějakého správce hesel a k němu teda si musíte pamatovat jedno bezpečný heslo. Ano. To znamená, jak vytvořit bezpečné. Já bych řekla jednu otázku a ty o tom mluvíš 3 minuty. No, to já je... jsem placený od minuty, víš, tak to. Jo. Vlastně my to děláme zadarmo. Aha, dobrý, tak jedem dál. Tak, takže i já jsem dřív doporučoval takovou tu metodu, že si třeba řeknete nějakou větu. Jo? Pavel Matějček říká, mám doma 4 malá koťátka. Je dobré, aby to nebyly slova, které s váma souvisejí. Takže to takže je. Takže když nemáte koťátka, tak je to ideální, a když je máte, tak je to průšvih. Přesně. Ano, jo, je to tak, a nebo nemusím asi tady nikde říkat, že prostě si tam nemáte dát jméno svých dětí, psa a ano, tak dále. Na tož svoje nebo lepší blízký. Něco, co s váma vůbec nesouvisí, tak třeba já jsem takový sportovní, bych řekl antitalent, jo. A jo, takže tam si dáš FC Barcelona nebo Bílý tygři Liberec. Třeba Bílý tygři Liberec si tam... To je tvoje oblíbené. No, ale to asi... Ty tygry bych si tam taky nedal, protože přece jenom učím ty tygry. No jo? Právě. Jo, no. Takže jsou nějak se mnou spojený. Tak já bych si tam třeba dal, já nevím, vodní polo. To ani nevím, jak se hraje, to si na těch koních. Tak, jo? Vodní polo se hraje v bazénu. Dobrý, jo, tak teda, jo, no tak, že přesně vidíte. Takže bych si tam dal třeba vodní polo. Rovně. A vodní polo rovně. Nebo něco, co si jako dobře zapamatujete. Tady taky učitelsky teda můžeme říct, že když to bude trošičku neobvyklý, tak ale o to s nás se vám to bude pamatovat. No a
Samozřejmě to heslo musí obsahovat i nějaký speciální znaky a třeba číslo. Já jsem dřív radil, vyberte si nějakou takovouhle frázi a třeba dejte tam, já nevím, první písmenka slov a nakonec dejte třeba nějaký číslo a třeba nějakého smajlíka nebo tečku, vykřičník nějaký. To jsem radil dřív, protože to opravdu... A teď jsi poučený? No takhle, a to bylo proto, že ono se říká, že třeba minimální délka hesla by měla být 12. Dřív 8, teď, 12 teď se říká 12, znaku. Pavel Matějček říká 16. 16 znaků, ty vole. No a byly takový ty služby, které prostě vám nedovolili dát delší heslo, jo? No. Takže já jsem razil tady tuhletu taky metodu doporučovanou, že je to tak. Ale dneska už to omezení zhora tam nebývá, takže není problém mít nějakou 16-znakovou frázi. Mm-hmm. Jo, má to velikou výhodu. Daleko s nás se vám to zapamatuje, tu větu si zapamatujete, tu frázi. A na konci si dejte nějaký třeba, já nevím, prostě... Netradiční znak, nějaký ne tečku. Znak. No, já bych ještě poradil jednu věc. Dejte si tam nějaký znak, který se vám dobře píše i na klávesnici mobilního telefonu. Jo, abyste tam nedávali nějaký dolar nebo něco, co si pak třeba nevíte, jak to napsat. Jo, tak proto třeba ten Pavel říká toho smajlíka nebo něco. Jo? Bravo. Tak. No a to je asi tak všechno, já si myslím, že... Takže pořád teda to je fráze s neobvyklými znaky, případně s čísly. Jo, prostě, ale v podstatě Silvova metoda, co si budeme povídat, a asociativní paměť, jo. Představte si žirafu uprostřed pouště a je to, jo. A pozor, když si nebudete moc vzpomenout, na jaký zvíře jste si měli představit, no. Dobře, představte si teda něco jiného, ale zkrátka použijte to celou frázi. Tak to je v současné době asi nejspolehlivější metoda, jo? Mm-hmm. Ještě možná teda jednu věc k tomu a pak už opravdu končím. Ne, aby to byla nějaká známá fráze, třeba úryvek z písničky, jo? Protože ty slovníkový... Nebo přísloví. Nebo přísloví, nebo tak. Jo? Aby to ani neevokovalo to přísloví. Ano, protože to je v těch slovníkových útocích, už jsou třeba ty úryvky jako... Tam jsou a jde to rychle. A ty hexy už to umějí, jo? Takže na to dá to bacha. Dobře. Tak jo, takže to bylo ještě zakončení z minula. Teď se vrátíme teda k dnešnímu tématu. Já jsem četla ten článek pana Hodála o tom, že jako učitelé, nebo no, učitelé si myslí, že čím víc znají aplikaci, tím jsou lepší učitelé, jestli to tak mohu nazvat. No, já bych to upřesnil, nemyslím to vůbec zle, ale upřesnil bych to. Ono nejde o to znát, znát je v pořádku, mít přehled a znát je super. Ale že čím víc používají těch aplikací. Jo, tak čím víc čím více aplikací používají, tím se blíží tomu Amosi. Jo, že jsou to ty zlatý Amosové, ty digitální Amosové. No. Ale ono to není takhle, aby jsme to jenom neházeli na ty učitele, že jsou to nějaký hlupáci. No, já si myslím, že si to myslí třeba i ředitelé a myslí si to třeba i rodiče. No, to jsem rád, že to říkáš. Ono často tohleto je motivovaný strachem, jo. A já znám hodně třeba i škol, nebo i mateřské školy, nebo tak, kde prostě teďka ty rodiče jako tlačej na tu školu, na ty učitele. A často jsou to takový ty chytrý tatinci taky, jo, že jako prostě... A tuhle tu aplikaci znáte a jak to, že ji nepoužíváte? No spíš jasně. A takový ten naprosto debilní laický pohled, jakože jo, to kdyby paní učitelka používala tohle, tak ty problémy vůbec nemá, nejsou, jo. Jasně. Jak říkám, je to strašně komplexní téma. Je taky pravda, že hodně těch učitelů tohle tak vnímá, jo, že jakoby oni se k tomu upínají, hledají nějakou stříbrnou kulku, jo, nebo něco, co... Stříbrnou kulku, myslíš teda, že hledají nějaký jako, jak říkáš, instantní řešení, to znamená nějakou super aplikaci, ano, která jim to jako vyřeší. Která jo? Jim to vyřeší, jako, jo. A to je to, co to vlastně odstartovalo. Já jsem prostě připravil teďka jeden webinář, kde jako skoro na všech svých webinářích nebo vystoupeních někde, vždycky se snažím, doprava zase, doprava. Pořád jezdíme doprava, tak vždycky se snažím
jako být agnostický, jo, aby prostě, protože já tam mám třeba, dám příklad, mám tam lidi, kteří mají Teamsy, mám tam lidi, kteří používají od Google věci, mm-hmm. a tak nebudu tam ukazovat, jak si v Teamsech udělat breakout rooms, ale budu obecně mluvit o tom, proč breakout rooms nedělat, proč je dělat, k čemu jsou výhodný, k čemu nejsou a tak dál. No a pak to třeba ilustruju na nějakým nástroji, mm-hmm. jo. A přišel mě takovejhle jako e-mail od toho pořadatele, který říkal, pane Maněno, nám se tady množejí dotazy učitelů, v kterých aplikacích budete ten webinář teda jakoby mít, protože oni už mají jako, oni už to umějí. No, tak jako... Jo, tak tohle jako, když vám někdo řekne, že něco umí, tak... No, já vím, jaká byla tvoje reakce. To já jako... Jo, jako co by jim, jako co jim doporučí, no tak... No tak se na to nekoukejte, na, se na jo, ten webinář tak nehlašte. Jo, pro vás ten webinář jo, prostě jestliže to umíte, není, tak jo. Prostě to není. Jo, a máte můj obdiv, jo? Jo, jako já o málo čem jako umím říct, že to fakt jako to umím, jo. No nebo a... já se třeba minimálně, i když to znám a používám, tak se ráda podívám, jak to... Jsou to keci všechno, já vím, jak... dělá někdo jiný, jasně, jo, a hele, vždycky tam najdu něco zajímavého, jo. Jo, přesně tak, hele. Půlka lidí ti řekne, že umí ovládat počítač Windows a tak dále, a pak jim ukážeš, jak tam napsat emotikon, win, tečka, nebo jak si dát na levou půlku rozdělit, okno, no. A říkají, je, to je super, jo, jo. A jde o to, nebejt jízlivej a neříct, jako, když jste říkal, že to umíte, nebo tak, ale prostě přijmout to, tak to prostě je, jo. Já těm lidem závidím jejich jako sebevědomí, já ho nemám, jo. No a takže... Tímhle tím způsobem to jakoby probíhalo a vlastně mě to provází celý týden, jo. No a dneska jsem četl ten článek od toho pana Hodála. A to bylo přesně. A ten to přesně říká, protože já ještě taky řeknu takovou větu, kterou říkám na těch webinářích, jo, že vlastně... Asi pohlavní. Jo. Tohle je závod, který nejde vyhrát. Když ten učitel začne dělat Kahoot třeba, jo, ten byl hodně populární. No to před, už přes x lety, no. Tak na první hodině ty žáčci budou nadšený. Nadšený, jo. Na pátý hodině už budou otrávený. A nebo už to, jako to nebude to mít ten efekt. Tak, ne a. otrávený, ale už to nebude ono. Už to budou znát a už... No jo, jenomže ten učitel no ale se... tak záleží na tom, jak to použije, že jo? To taky, ale toho učitele to pak vysílí ještě čím dál víc a bude pořád přemýšlet, co dělat a jak je... Jak... A bude hledat chybu v sobě, protože přece používá ten skvělej nástroj, ale ta třída je prostě špatná, nereaguje, jak si třeba představuje. Znova připomínám, jak dopadli v Anglii, když zavedli interaktivní tabule. Tak. Jo. Mysleli si, že je to spasí a že prostě a... to pozdvihne tu výuku a pak bylo zklamání, no, že to nepřineslo ten efekt, který předpokládali. A já to nemyslím nějak jako ošklivě teďka, jo. Ale my jsme někdy mistři v tom si ty věci sami komplikovat. Jo, já jsem teďka dostal nedávno na jiném webináři dotaz, takovej nevinnej zase. Jak mám udělat, abych měla na levý půlce obrazovky, když dětem učí, paní učitelka učí děti, jako v klasické online výuce, synchronně, jak má udělat, aby na jedné půlce v obrazovky byla tabulka a na druhé půlce jakoby zmenšená postavička ty učitelky, nebo aspoň třeba nějaký jako takhle z poloviny těla, jo, jak bylo, dětek ukazuje a tak. A já jako úplně nechápu, proč si komplikovat život. Jo, nebo jsem tam dostal dotaz. Jak to mám udělat? Poraďte mi, pane Maněno, nějaký program, ve kterém můžou děti rýsovat. No. Samozřejmě poradil jsem, že jo, ale říkám, no jo, ale jako... Proč ty děti musí nutně rýsovat na počítači? Na počítači, proč nemůžou rýsovat na papíře a jo. Pak to třeba ofotit a poslat? No, naučí se tím spoustu věcí. Nebudou sedět u počítače pořád a nemluvím teda o motorice a tak dál, jo. Jenom bych chtěl upřesnit, že to nebyl předmět, jako třeba geometrie nebo tak. Nebylo jakoby, smyslem toho dotazu nebylo jako učit děti, v čem učit děti na počítači rýsovat, jo. Prostě šlo o druhou, nebo o druhý stupeň a šlo o to, že prostě třeba dítě má narysovat, já nevím, trojúhelník nebo něco, jak to má udělat doma, jo. No. Takže to je závod, který nejde vyhrát. Nebo
nebo třeba ho někdo někdy dokázal vyhrát, já nevím. No, já bych řekla, že to je hlavně o tom, jak ty nástroje používat a podle mě, když ten učitel dobře používá pár nástrojů, tak jako to úplně stačí, nemusí pořád jako zkoumat nový a zařazovat nový jen proto, že si myslí, že to zaujme víc ty žáky. Tady spíš jde o to, jakým způsobem ty nástroje použije. A tady teďka jde ještě i o to, kam mám jet? Rovně, rovně. To je poprvé, co není, neřekla z doprava dneska. No, je to pravda, jo. V podstatě takovej podle mě etalon toho, o čem ty mluvíš teďka, no, tak je nástroj Jamboard. No, ten já miluju. Jo. To, ale je fakt, že jako mně připadá naprosto jednoduché a teď v tom dělám různé aktivity a spíš jde o to, že jako není důležitý ten Jamboard, tam je podstatný to, že se velice jednoduše ovládá, ale spíš jde o to, co tam vytvořím a kde to použiju. Mm-hmm. Přesně tak. A takových nástrojů je hodně. Jo? Jako za mě třeba bych řekl, že to je OrgPad. Jo? Mm-hmm. Jo? Ale to je přeci, vždyť přece tohle to je to podle mě nejlepší, nebo jedna z nejlepších věcí na českých učitelích, že jsou takhle jako kreativní a že dokážou s tím málem vymyslet spoustu věcí. No mně právě připadá jako lepší si zvolit nějaký jednoduchý nástroje a ty teda ovládnout, abych to měla rychle a spíš promyslet právě to použít. No a já bych ještě řekl, já vím, že už s tím lezu asi všem krkem, jo, ale tenhle týden fakt to bylo zleva zprava, jo, ale zároveň Březový má jedno video, teďka takový jako milník, takový má 100 000 zhlédnutí. 100 000 Březový. No a no, to video je už starý, je to úplně obyčejný videjko, jako z hlediska technického, je úplně jako primitivní, no, jo. Dám na něj odkaz. Jo? A to je jaký video? O krácení zlomků, jo. No. A prostě, a má 100 000 zhlédnutí, tyjo, co chcete víc? No. Jo. Takže prosím vás, jako... Asi pořád po hlavní. Jo, přesně tak. Držte se těch základních věcí, jo. Jeďte po hlavní, držte se těch základních nástrojů. A opravdu nestrácejte čas hledáním nových a nových aplikací, protože vycházejí nový a nový aplikace, WordWall, já nevím co prostě, ale jako není to o tom, že čím víc aplikací zvládnete, tím ta vaše výuka bude prostě super. Jo, já si tady dlouho bych o tom mohl vyprávět. Zažil jsem to mockrát, přišel nějaký nový nástroj nebo nová funkce a učitel řekl, konečně, to je to, co jsme potřebovali, jo, a teď to nadšení a teď to začnou jako, a pak zjistili vlastně, pak se to zase vrací zpátky. No tak ale ty jsi mi říkal, že Jamboard bude mít historii, tak z toho teda jsem nadšená. Jo, tak ano, Jamboard bude mít teďka, nebo už má historii, což z něj dělá úplně úžasný nástroj i třeba pro zaznamenávání myšlenek, jo, nebo i třeba... Ne, ale hlavně pro tu spolupráci, jakože, jo. Nebo i třeba pro to, když se vám něco jako nepovede, nebo se chcete vracet a tak dál, takže jako, ano, to jsou takový ty drobný vylepšení, ale asi vám to nepřevrátí výuku na ruby, tahle funkce, jo. Asi to, že se zavedli breakout rooms v třeba Teamsech, tak taky nevedlo k nějaký jako brutální revoluci. Protože lidi, kteří prostě nějakým způsobem byli navyklí na to, že rozdělují práci do skupin a tak dál, tak to různě obcházeli už předtím. No tak si dělali skupiny v online výuce a ostatní dělali offline, jo? Takže to jako... Takže asi je jasný, o čem mluvíme. Jo. A já bych jenom chtěl nakonec říct, že to fakt nemyslím zle, nebo nějak jako pohrdavě, jo. Že prostě je to naopak úžasný, ale... No já obdivuju všechny učitele, kteří nestratili a v podstatě můžeme říct, že to je rok. 11. března před rokem se zavřely školy. Takže já... A je to rok, kdy se v tom jede a ty učitelé prostě mají takovou tu energii pořád. A proto hledají ty nové věci. No já vím, Ale prostě je to protože úplně... je nebaví pořád učit stejně, že jo? To já taky chápu, ale jako... A v nedohlednu je to ten ale je konec. To, je to slepá ulička a tu energii, kterou máte, věnujte k tomu, abyste dělali další úžasné věci. Ale pro svou radost. Tak jo, ještě máš něco?
No, já myslím, že tohle téma úplně nestačilo. Jo, ne, já jsem se fakt rozvohnil, mě to strašně mrzelo, ten e-mail, co jsem dostal v pondělí, ale na tomhle je nádherně vidět, jak ten internet funguje, že opravdu najednou zjistíš, že na druhém konci republiky někdo řeší asi stejnou věc, nebo hodně podobnou věc. Hodně jo. Podobnou, no. Jo, takže je to naprosto v pořádku. Tak jo, takže mějte se hezky. Zůstaňte s náma, držíme vám palce a mějte se moc pěkně. Tak hezký zbytek víkendu.